Nacházíme se v Bystřici nad Petřínem ve firmě Zámečnictví Rosy, která vyrábí montované haly. Sama vlastní halu vytápí kotlem Multibio 75 kW, 50 až 75 kW. Hala má rozměr 60 metrů na délku, 18 metrů na šířku a její výška je 8 metrů. Je vidět rozvod teplého vzduchu. Vytápění teplým vzduchem má jednu velkou výhodu, a sice tu, že není potřeba odstávky nebo během dovolených a mimo sezónním čase topit prostor, protože vzduch nezamrzá. Tady jsme v místě balkovny. Ještě jednou se můžeme podívat na celkový rozměr haly. A z tohoto prostoru se dostáváme vlastně k výdechu z kotelny. Tady je vháněn teplý vzduch do haly pod truby. Celá montáž potrubí vyšla na 30 000 Kč bez DPH. Tady ještě vytápění prostoru lakovny. Nyní se přesuneme do kotelny, kde vlastně je umístěn celý systém. Tady jsou nasávací ventilátory. Tady se kotel nasaje vzduch z haly a tímto potrubím ho vypustí ohřátý zpátky do haly. A celkový náklad na topení více jak 1100 metrů čtverečních haly vyšlo na 40 000 bez DPH, což odpovídá nějakým 10 tunám pelet. Kotel se chová automaticky. Uvádí ho do prostoru termostát a nebo vzdálená zpráva přes telefon. Tady se vlastně můžeme podívat na komín z kotelny a na celkovou velikost haly, udělat si nějakou představu, jaký prostor se vlastně vytápí.